Už moc blízko, už je šla pryč. A můžeš nahoru. Přeci jenom velký padáky se točí líp, protože tohle je takový živější hodně. Ale tvar má pěkný. Oni to snad už ani nedělají, ne? Já myslím, že ne, no. Víš co, kdyby ten displej byl, abys ho viděl ve slunci, jenže na něm vidíš prd, jak se to leskne. No, nedělej to. Říkám od západu, no. Vidět na ten padák. Nastovek. Ale já jsem tenkrát, co jsem měl ten stativ, ten byl úplně na hovno. To je, máš naprostou pravdu, že to chce kvalitnější a hlavně ta hlava, aby byla kvalitní. Spodek to je celkem jedno, ale hlava. Tak, leď rovně. A doprava ho otáčej. Jde normálně do čistý negativky. No víte jo, víte, to jsou ty štíhlý křídla, to je ono, to přetáhneš 1, 2.